Vítejte u nového videa na kanále Ženský šach. V dnešním videu jsme si pro vás připravili ukázku z partie, kde za bílé barvy hrála Jacková Jana a za černé barvy hrála Javakišvili Lela. Partie se hrála v městě Kišiněv v roce 2005. Tak můžeme jít rovnou k partii. Rozehrálo se E4, C6, Karokan, D4, D5, a tak jezdec D2. Jana směřuje do hlavní varianty Karokanu, přišlo D bere E4, jezdec bere E4, a tak střelec F5, což je nejčastější možnost. Dá se tady hrát i tak jezdec F6, nebo jezdec D7, ale jak už jsem říkal, střelec F5 se tady hraje nejčastěji. Přišlo jezdec G3, střelec G6 a H4. Myšlenka je teďka chytnout střelce tahem H5. Proto Lela reagovala tahem H6, přišlo jezdec F3, jezdec D7, hrozilo totiž nějaké jezdec E5 ze strany Jany. Proto teda jezdec D7, H5, střelec H7 a nyní výměna střelců tahem střelec D3, střelec bere D3, dáma bere D3. Stále se pohybujeme v teorii a toto je teda hlavní pozice Karokanu. Přišlo E6 a tak střelec F4 zajímavý. Je to druhá nejčastější možnost. Nejčastěji se teda hraje tak střelec D2, ale i tak střelec F4 je naprosto v pořádku. Následoval tak jezdec F6. Asi lepší možnost je zde zahrát tak dáma A5, což se hrálo například v partii, kterou jsme také rozebírali, a to v partii od Nonika Prindašvili proti Juraji Nikoláčovi. Ale v partii se teda stal tak jezdec F6. Nasledovala velká šáda, dáma A5 a král B1. Kryjeme pěšce na A2, střelec E7, jezdec E5, malá rošáda. Jana nyní vyměnila jezdce na D7, aby nyní mohla skočit jezdec E4 a přišel tak jezdec F6. A nyní je na vás, co byste v této pozici zahráli. Partii není sice vynucený tah, ani nejlepší tah. Každopádně tahem, který vytváří pro soupeřku nejvíc problémů, je pravděpodobně tah G4. Je to silně agresivní tah a možnosti útoku už jdou rovnou vidět, tah G5 visí. Důležité samozřejmě spočítat, co by se stalo, kdyby soupeřka Lela zahrála tah jezdec bere G4. A po jezdec bere G4 by pravděpodobně Jana zahrála tah dáma G3. Nyní poměrně vynuceně tah F5, protože kdyby kůň uhnul na F6, tak může přijít jednoduché střelec H6. A po případě teda F5 přichází zajímavý tah kuň D2. Kuň nejde na C3 a kuň z D2 má více možností, jak hrát. Například může chtít jít na C4 a potom na E5 a jak vidíme, tak pole F7 a G6 jsou pod útokem. Proto nyní pravděpodobně nejlepší tak za černého je zahrát něco ve stylu tak jako střelec G5, vyměnit útočnou figuru a po střelec G5, haber G6, H6, kuň bere H6, dáma G5. Vidíme, že pozice je pro černého docela strašná. Kuň na H6 visí a potahu jako kuň F7. Po dáma G6 se maty kryjou docela blbě. A kdyby se přece jen pokryly, tak přidáme věžku věž DG1 a maty se kryjou o poznání zase hůř. Kdyby teda nepřišel tak střelec G5 a černý se rozhodl zahrát například jednoduchý tah jako král H8, myšlenkou je zbavit se vazby na sloupci G, mohlo by přijít F3, kuň G6, věž G1, věž G8, pokryjeme mat. A teďkom přichází důvod, proč jsme zahráli koněm na D2, kuň C4 a například dáma D8, kuň E5. A jak vidíme, pozice pro černého je silně nepříjemná a pravděpodobně prohraná. Proto po G4 Lela nebrala pěšce na G4 a místo toho hrála kůň bere E4. Mohlo samozřejmě přijít i něco normálního jako věž AD8, ale útok by se jenom násobil. Proto přišlo kůň E4, Lela se snaží měnit útočné figury,
dáma E4, věž AD8, věž HG1. Hezký tah, samozřejmě se snažíme zesílit útok po sloupci G, ale věžka na D1 nám ještě do toho všeho brání pořád pěšce na D4 a proto se jí nechceme úplně zbavovat. Navíc, kdybychom zahráli věž AD1, tak ta věžka na H1 nebude mít úplně účel. Proto přišlo věž HG1, střed F6, C3. Teď jsme už si pokryli pěšce na D4 pořádně. Věž D5, střed E3. Jednoduchá myšlenka, přidat dalšího pěšce do útoku. Věž FD8, F4, Lela nyní hraje tak C5. Jak se říká, na útok na křídle je nejlepší útok v centru, ale Jana si s tím nedělá velkou hlavu. G5, útok pokračuje. A nyní přichází konečné zápletky. H bere G5, F bere G5, C bere D5 a G bere F6. Pozice je nyní již pro Janu vyhranou a už to je spíš jen otázka umu. Po D bere E3 přišlo věž G7, král H8, ačkoliv má nyní Jana docela dost problémů, tak je tady moc hezký tah. Můžete si video zastavit a popřemýšlet. Každopádně moc hezký tah, věž G F7, král F7, dáma G6 a dvojtahový mat již není těžké najít. Děkujeme, že jste video dokoukali až do konce. Určitě nám zanechte like, odběr a budeme se na vás těšit u dalšího videa.